Ať si modla nebo čaroději, vítám tě na mém kanále. Dneska jsem si pro vás připravila, jak už název napovídá, tak co by kdyby, ale tentokrát jsem si říkala, že si s váma vůbec nepovídám a že s váma nerozebírám různé teorie, konspirační teorie nechci dál rozvádět, ale tohle je trošku jiné. Budeme vždycky rozebírat nějaké téma, které vás napadlo na téma Harry Potter a vůbec to do toho světa nesedí. Třeba mají vůbec koupelny? Co by se stalo, kdyby spolužačka otěhotněla? A spoustu dalších jiných věcí. Na dnešek jsem si ale připravila, nebo nevím, jestli se dá říct připravila, protože to vždycky budu mít naprosto improvizačně, nechám plynout myšlenky, jak mě to právě bude napadat. A dneska teda máme téma, co by kdyby Voldemort zabil Harryho Pottera? A třeba přijdeme na to, co by se stalo s kouzelnickým světem, kdyby opravdu Harry Potter neexistoval. Pro nás by to bylo asi hodně špatný, protože bychom neměli sérii knížek Harry Potter a vždycky něco. Ale co kdyby to bylo jinak? Budu hrozně moc ráda, když mi své připomínky budete psát dolů do komentářů, protože si myslím, že tyhle ty videa nebudou jenom o mně, ale budou celkově o komunitě Harryho Pottera. Tak jo, jdeme na to. Nechám to plynout, nemám absolutně nic připraveného. O to si myslím, že to může být zajímavější, protože mi v tu chvíli bude napadat asi spousta věcí. Co by kdyby Voldemort zabil Harryho Pottera, když byl ještě batole? Kdyby se opravdu stalo to, že by Voldemort dokázal zabít Harryho Pottera a mateřská láska Lily Potterový ho nezachránila, tak co by se stalo? Měli by společný hrob a to by bylo všechno? Kdo by zachránil svět? Kouzelnický svět. Samozřejmě jsem chtěla říct svět Harryho Pottera, ale on už by to nebyl svět Harryho Pottera. Kdo by tam byl ten hrdina? Postaral by se o to Brumbál? Našel by si nějakou jinou ovečku? Nějakou zbloudilou ovečku? Teď mě teda jako jediný napadá Neville Longbottom. Možná to bude kvůli tomu, že Voldemort si mohl vybrat mezi Nevillem a mezi Harry Potterem, koho určí, že bude jeho protivníkem. Kdyby Neville Longbottom byl tím hlavním hrdinou, nebyl by to takovej ten správný hrdina, co si budeme povídat, je to otloukánek, je to kouzelník, který skoro nic neumí, jeho babička si o něm myslela, že to je moták, ale nakonec víme, že dokázal velké věci a nakonec se stal profesorem v Bradavicích, profesorem bylinkářství. Odkud to mám? No přece z prokletého dítěte. Já vím, že spousta z vás to neuznává jako další díl Harryho Pottera, já taky ne, beru to jako divadelní hru, ale i přesto si myslím, že když to Rowlingová schválila, tak asi nějaký věci musí být pravda. Když ale teda pomineme Nevillea Longbottoma, co kdyby opravdu začalo v kouzelnickém světě vládnout zlo? To znamená Voldemort, smrti jedi, co třeba takovej Draco Malfoy měl by navrch? Možná ano. Dokážu si představit, že všechny knížky jsou o Drakovi. Možná, že by to bylo hodně zajímavé. Přece jenom o Drakovi skoro nic nevíme. Jo, z bohatý rodiny, ale co víme opravdu o Drakovi Malfoyovi? Když o tom tak přemýšlím, tak skoro nic. Kdyby byl hlavním hrdinou, možná by to bylo zajímavé. Asi by se mi líbilo, když by byl velký náhled do zmiozelské místnosti. Jeho spolužáci, panci Pankinstová, která si teda nakonec vzala místo Draka Malfoye, tak si vzala Blaise Zabínyho a Draco Malfoyko si vzal Astory Greengrassovou. Co by se stalo, kdyby Voldemort zabil Harryho Pottera? Možná, že by dokonce zavřeli Bradavice, protože by se tam začaly dít hrozné věci, jako za doby, když byl Severus Snape ředitelem, když tam byly všude smrti jedi a na obraně proti černé magii spíš vyučovali černou magii. Nebo že by se nic nestalo? Když Voldemort zaútočil na Harryho Pottera, tak přišel úplně o všechnu moc, kterou měl. Ano, vytvořil vitál, novej vitál, aniž by o tom přemýšlel, aniž by to chtěl. Ale kdyby ho nevytvořil, Harry by umřel,
A kouzelnický svět? Ano, nejspíš by to tak dopadlo. Možná by byla nějaká velká kouzelnická válka? Možná, že smrtijedi by vyhráli? Co si o tomhle myslíte vy? Jak by podle vás dopadnul kouzelnický svět, kdyby Voldemort zabil Harryho Pottera? Budu ráda, když mi to napíšete dolů do komentářů. A kdybyste chtěli nějaké další video, kde bychom přemýšleli, co by se stalo, kdyby něco, tak mi to napište dolů do komentářů. V příštím videu, pokud nějaké bude na tohle téma, tak bych právě přečetla i ty nejzajímavější odpovědi z tohohle videa. Mockrát vám děkuju, že jste se dneska dívali na video. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, jestli vám připadá tady ta myšlenka docela fajn, tak mi to napište určitě dolů do komentářů. A já se na vás budu těšit zase u dalšího videa.